Je čtvrtek a program Dáme v ruce uvádí svůj herní čas. Prosím, usaďte se a užijte si dnešní produkci. Hello there, tady je Hesel, Dáme v ruce se tento čas. Další části našeho speciálu na Minecraft. Pokud jste si všimli, vyšel na Dáme hru nový systém videí. Top 5. A to, že videa bude vycházet pouze v úterý, čtvrtek a sobotu. Takže se na to připravte a v pátek budou streamy víc. Na 360, tak jsme opět v Minecraftu. Všechno jak má, všechno běží. A my jsme, co jsme tady dělali naposled? Ano, zombies. Co jsme dělali naposled, co si pamatuju, tak Monster Hunter, yes. Tak jsme dělali tady farmu. Ano, tady farmu. Tohle to a rozšířili jsme ten šuker, který něco tady byl. Mám ten svůj domeček, co jsem si stavil základní. Ne, to je on. A v dnešní části bych prozkoumal tu oblast, bychom šli trošku na těžení, protože jsem si to udělal věci. Tady mám uhlí. Hra jenom. Ať si tam trošku. Zvuky. Dám zvuky na hlas, tak ať si slyšíte hudbu, všechno. A dneska se vydáme trošku na těžení a celkově na sběr materiálu. Mám prázdný inventář, což je dobrý. Já mám někdo tu svou jídu tady. Nezapomeňme, že hrajeme stále hard, takže dávat na všechno pozor. Hele, uhl zrovna, super. Jinak jsem rád, že Minecraft má docela dost sledovanost, tak ale celkově jakoby Minecraft mě hodně baví, baví mě jak natáčet, baví mě jak hrát, vás to taky baví. A hlavně si budu s plánu, že si najdeme nějaký další server, na kterým budeme hrát, dohodneme tam nějakou spolupráci, dohodneme nějaký zase eventy, hele železo. A uvidíme. Už upravím pravidlo číslo 1 Minecraftu, kopají od sebe. Ale máme torches, jej. Další železo, pojď mi. Fajk, je. Yeah. Tak já si jdu nahoru, dám ho vypíkat. Já bych byl rád, kdybychom začali natáčet zase na nějakým serveru a vádám, že vy taky. Já se zase po nějakým podívám. Dohodnu nějakou prostě spolupráci. Protože mě to bavilo. A už jsem měl radost, že jsem prostě potkal někoho, který ho někoho novýho, mohl jsem se s někým dohodnout a takhle. A celkově, teď vy to i víte. Dělal jsem o tom video. Pro ty z vás, co mají prostě přátelé, co mají Minecraftové servery nebo nějaké servery na free to play hrách. Tak sami víte o tom, že jsem dělal video a mám to i na stránkách, že můžu to dělat podporu a takhle. Tím jako kanál podpoříte dost, že mi řeknete nějaký server a já na něm budu točit. Jinak bych mohl právě zítra udělat stream tady z toho Minecraftu. Tohle je survival, co máme rozhraný, aby jsme se fokusili získat věci do nedru. Tady je zombík někde a docela dost mě štve. Máš dost uhlí. Je tam i skeleton. Já doufám, že se vypeče to železo, protože si hnedka primární věc, co si udělám,
Na ochranu proti zombies a skeleťákům je štít. Si půjdu udělat rovnou hnedka teďka. Čo zase, což je super, Asian Hardware. Štít, to nevětře užilo. Jednoduchá věc. Tak, teďka si uděláme co, že možná... Vydáme se po ose právě. Vydáme se rovně po ose X. Si něco najdem. Tak, mrovno ten štít. Možná zvýšíme fujíčko na Quick Pro. Já jsem chtěl udělat ještě tuhle věc. Tak. Tak, vidíte, že jsme zamkli obtížnost. Jsem jako ty hardcore, ten hardcore, hard Minecraft není špatná věc, ale... Lepčo. Hardcore jako, když jsem chtěl hrát původně, taky není špatný nápad, není to špatný nápad, ale... Jak bych to řekl... Já nejsem zase tak Minecraft pro player, abych hrál hardcore. Bihory? Že Bihory, to vypadá raději. Že nejsem takový... Já jsem to hry. Že nejsem takový hardcore hráč Minecraftu, ale spíš na ten klasický survival, ten hard se v pohodě dá. Jak tam tu se domů. V pohodě, super. Proč jsem šel na adventure? Z důvodu, že bych se šel pojít materiály. Za prvý a za druhý. Co když se nám něco podaří najít? Byl bych rád, že jsem vrzal hned něco pěknýho. Tady hezkně. Další. Železo. Jednoduchý adventure za železem. Oh, fuck you. Creeper, dvakrát. Co jsi zdrhnul? Podívejte se. Creeper tam odpadl skeleťáky. Zřejmě. Au, hajzla. Fuck, ještě tady jeden. Máte si skeleťáky, na ně znám ty jednoduché triky. Podívejte se, kolik ty zasraných šipů pouze na mě. Chýl. Já jsem hnedka zregeneru hapka, já jsem tady těžím ty materiály, než tady přijdu další patory. Off. Enderman.
Ty hajzle. Mě to nešlo mu dát damage. Hej, nesnáším. Bratře, druhá jeskyně. Nic zbytečná. Maxima je tady uhlí na torčky. Máme vůbec dřevo na krafták? Máme. Počkat, na co krafták, jo. Jdeme styky. Jdeme torčky. Uděláme si ještě náhradní. Ale můžu iron vyvíc. Meč. Krumpáč. Kamerej krumpáč. It's an iron pickaxe. Tak dobrá. Co hodím? Tady, tahle jeskyně čistá. Fakt konec noc. No. Ale bude volbu. Kde je ta řeka, kde je ta řeka, kde je ta řeka, kde je ta řeka? Aha. Řekne jedno, že já tady chcípnu. O! Co se klo? Vole. To... Fuck. Ovce. Jedna. Offset 2, offset 3. Creeper. Ty hajzli. God damn it! Vole. Ne, zombie, ne! Ne! Do prdele! Nebojte kraty si dávat, nebudu si dám... Já si zaprvý dám spekty, za druhý si dám den. Agame mode spectatro. Já ty creepy zasraný tam vidí. Jo, zase sudnu ten. Abych se nemohl... Au, obyvat to bo... Je to tam rovně na všechny ty věci. Ach jo. Dobrý, tak to je první smrt. Se nedá. Prosím, ať jsem tam všechny věci, já jsem tam udělal ty železní věci. Fuck. Ještě je to nebyl dia. Oh fuck jo. Přírodní tápky, ty vole. Nápad, tak půjdu příště na adventure. Udělám si s sebou postel.
byl původně plán, ale já jsem ale netušil, že se tam hned svanou ty dva prokletý kostiáci. Tě byl creeper, který jim odpal ty až na někam do výšky 4 bloku. Šel mám, to mám. Ten štít je úplně zničený, dobře. Dva irony, 15. O, úžasný. To jako s radost nemám, například. A dobře. Ještě ugrkejny, když se nám hodí na knížky potom. Je dobrý si má začít už rovnou, než tam, než později. Jinak dnešní epizoda možná bude kratší. Pokývka. Dnešní epizoda možná bude kratší v tom, že... Nebo nebude? No, bude. Nebo... Ne, spíš nebude. Spíš nebude, bude normální délky. Koukám na to, že teďka už natáčím 16 minut, což jako není špatný, což není špatný, ale muž, počkej, já to můžu dát do tohohle, to bude rychlejší. Já to dám půlku. Tak. Tak, to jestli vypeču jídlo. Kde se zasadí ty šukry? Jí 9. A Minecraft soundtrack, konečně. Jídlo, jídlo, jídlo. A nevím, to už roste pomalu, všechno jsme zasadili. Já slyšel ten Endermana. S tím fakt ty kafáky nebudu, ty to oblepavit jako prase, jako kůň černý. To je kartografka, jo. Počkat, oni tady mají důl pod vesnicí. Ale ne, já to vidím. Ty vole. Svině na opena. Enderman. Došel mi štít, protože tady ty krtény. Jo, viděli jste ho? Pravý to. Počkat, já nemám iron pick. No! Tam mi koukáš ty? Fuck. To je damage. Fuck, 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 fuck. On je za mnou, on je za mnou. Nebyl ní ovce. On padně. Nebej. Eu. Zabije před barákem svině.
Survival? Jo. 17. Tak. Tohle bude potřeba. Byli jsme ho žili za ještě 11. Z tohle zbydou 3. A ten 6 police nám hodí. Kolik potřeba? 1. No, ten čas pojď se nám bude. No, aspoň něco. Kolik mám kůži? Dost. No, snažíme driver. Jsem mám teďka zatnout, no, tak jsem se koukal, kolik máme času. Jakou času už máme malinko. Takže... ještě pojďme se mnou tady. Lasos. Už seš tady zase. A zle. Hele, Beris. On bude tam, že jo? Tam lese, marcha jedna. Berry se nám budou hodit. Oni se z nich dá vlastně, může se jíst, dají se používat na ochočení lišek. Co vím, a ještě z toho se dělá. Ještě se z toho dělá ten. Hele, hej, a ještě se z toho dělá. Já nevím, možná se teda použít nějaký lektor, ale teďka jsem si jistý. Jinak jak na to koukám, tak tady to vypadá na obyčejný barák. Ne, nevypadá. Ale není je můj. A v tomhle díle už to fakt dnes teďka nedáme, ale v příštím díle se přesuneme do toho. Viděli jste video od kanálu Dramehru.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.